Vám vadí, vidím, se srdám po bubišti, že chodí to tak pouze na jevišti. V životě našem opáčně to bývá. Tam dobrá kupí, vrch má duše křivá. Jak ale říkám na každičké štaci, svět bude lepší. Dáme-li si práci, je marné vzlikat, modlit se strávas, vše záleží na vás, na nás. Ale...